Čau. Dneska v tomhle videu tak bych vám chtěl ukázat takovou změnu na mý babetě. Chtěl bych vám ukázat, jak vypadala, když jsem si ji koupil, v jakém byla stavu technickým, vlastně motorově, vzhledově a jak vlastně proběhla koupě a kdy jsem ji našel a potom tak, jak vypadá teďka se všemi úpravami. You're such a fucking hoe, I love it, I love it. You're such a fucking hoe, I love it, I love it. You're such a fucking hoe, I love it, I love it. You're such a fucking hoe, I love it, I love it. You're such a fucking hoe, I love it, I love it. You're such a fucking You're such a fucking hoe, You're such a fucking hoe, You're such a fucking hoe, Boyfriend is the door. Postupně tak jsem si začal tunit, dal jsem si tam různé samolepky. Kdo mě zná ještě ze starého účtu, tak viděl videa a viděl tuning z Temu. Ale mám ještě jednu věcičku, takže v nějakém dalším videu tak mám, to nebudu prozrazovat, ale jedna věc bude takhle dořídit, takhle. Nebudu prozrazovat. Takže potom jsem tam dal filtr, různé samolepky, přívěšky. Dal jsem si do zádu světýlka, který blbno, protože je nějaký pole elektrický, nebo elektromagnetický pole, který je mezi svíčkou a tím přijímačem, který dává ty signály do toho světla. Takže to vždycky se nějak jako přeruší a přestane to svítit, no, takže to moc jako nefunguje, ale jsou tam. Potom mi tady blbne čokoláda, tady u bzučáku tak mi vypadává kabel z čokolády. No, tak na to jsem se nevrhnul, protože když tam ten kabel zandám, tak to funguje, takže aspoň vím, že to funguje a rozbil se mi úplně. A vlastně teď mi nejezdí, nebo jezdí, motor funguje, motor nemá žádný problémy, úplně v pohodě, ale ucpalo se těsnění, ucpal se filtr v nádrži, takže benzín neteče tam do hadičky, je tam úplný minimum. Když se tady podívám, tak tam je tak mililitr, fakt mililitr, tam není nic nalitýho, jo. Mám tady teploměr, který jsem si zavedl kabelem a až dolů k válci a ten teploměr jsem si zastrčil do takové ty hadičky. Když tam je původní karburátor, tak ten olej a s benzínem teče, přebytečný olej s benzínem teče do takové ty hadičky ve válci. Tak když už tam nemám ten původní karburátor, tak je vlastně ta hadička k ničemu, takže jsem do toho strčil ten teploměr a aspoň nějak, tak mi to měří tu teplotu. Takže karburátor, potom různý samolepky, vyčistil jsem ji. Ale se starám se o ní, vyměnil jsem už asi 3krát olej, jo, jako motorový olej měním často. Takže takhle by to bylo. Celkově bych to shrnul, že vylepšil jsem si ji o hodně, jo. Technický stav, když jsem si ji koupil, tak to bylo třeba 60%, 40%, že byl špinavý válec, špinavý spojky, všechno špinavý, takže neříkám, že ta koupě ještě za tu cenu byla nejlepší, nebyla nejlepší. Jak říkám, ta cena je nadprůměrná na všechny babety. Jako jsem s ní spokojený, teďka poslední dobou jsou problémy s ní velký, ale prostě to je to stará babča, takže s tím musím počítat. Tak jo. Tak to je všechno tady s babetou a mějte se u dalšího videa, zdar!